Tak, úplňkové poselství tady máme také pro vodnáře, takže co bude pro vodnáře důležité? Pro vodnáře bude velmi důležité zázemí. Budete ho chtít, budete ho potřebovat, bude pro vás z nějakého důvodu nesmírně důležité vědět, na čem jste. Jako byste možná chtěli i předběhnout to zrání. Chcete přesně vědět, jak chutnají jablíčka na tom stromě, kde ještě zrají a kde jsou ještě zelená. Na druhou stranu, tam, kde už je sklizeno, protože i to se může stát, tak se budete prostě jenom těšit z úrody. Mohou vás také čekat velmi něžné časy nebo návraty lidí z minulosti. Všechno vás může v období tohoto úplňku velmi těšit. A když se podívám, jakou tam máte výzvu, tak je to proto, abyste se možná naučili z toho, co máte, něco rozdat. Přispět někomu svou námahou, svým nápadem, invencí, pomocí, aby se ten dotyčný cítil dobře, abyste mu pomohli ke splnění jeho úkolu nebo snů, nebo abyste někomu ulehčili to čekání na jeho vlastní výsledek. Může to být také o tom, že budete využívat své minulé zkušenosti v práci, ve vztazích. Je to hodně o diplomacii. O tom změknout a nebrat všechno tvrdě, prakticky a hmotně. Je to výzva, protože proti sobě tady právě ta hmota velmi tvrdě stojí. Maximální měha a maximální hmota a teď co s tím? Přesně nevím, na co je čas. Takže ten úplňkový čas pro vás může být výzvou k tomu, abyste našli rovnováhu mezi tím, za čím si sami tvrdě jdete a mezi potřebami druhých. Zejména mi to tady může jít do dětí, do rodiny, nebo do vaší role dítěte, čili k rodičům, nebo k lidem, kteří jsou potřební, nebo k někomu, koho máte rádi. Tak vám přeju hodně štěstí a těším se zase za týden.